Rekord má 222. Šťastno, šťastno. Dej si, bráko, dej si. Zkoušel jsem, jestli je metod pozorný, jestli si ho hlídá. Tak, připravený, až budeš ready, vlídej na to. Metod Černý. Wow, brejkovačka. Metod Černý. Nejdřív lehce zvládl po zemi, zkusil, jak mu to tady lepí, a už jde nahoru. Ještě kroutí několikrát okolo světa, tenhle trik. Wow, já jsem říkal, že se máte na co těšit. Freestyle Metod Černý. Loni se kvalifikoval na Street Style do Prahy. Reprezent Adidas. Jeden z nejlepších Slováků, teď klinci AK-47. Máte vteřin. Nová zbraň ze Slovenska. Ultra rychlý nohy. Jdeme dolů. Metoda Černíka. A šap, čap, čap. Wow, jako by se nechumelilo. Jestli mu někdo může přinést preso a noviny, on si to tady dočte a vypije. Zatím mu spočítáme. 10 vteřin. 10 vteřin. Máte Černý, rozumě na Slovensko. Vraci ty nohy. Pojď, 5, 4. A to bude velký dělo do baru. 2, 1, že byl opravdu dneska na českém.